Ne, nemám rád. Co to je? To je nějak... Co to má kurva bejt tohleto? To je nějaký divadlo, tady si mě ptá, jestli mám rád pejsky, tady si seru vám na stůl, naseru vám, nableju, nachču vám na stůl, je vám to jasný? Jestli ne, tak si polipte prdel. To je bylo úžasné. Ten nápad nasrat na ten, když nevíte, jaká máte hovna. Já jsem si slaví. Cože? Já byl to jste uchylátek, tak nám ten naserte. Honem, já to mám taky rád. Zrušuje mě to fakt strašně moc. Já se tak zruším, že to pojízdím ty hovna. A pojízdím hovna. Hovna. Ano, máte pravdu, hovna. Já jsem si dělal prdel, ty uchyláku smrdlavý. Propasste právě u pojišťovny a vy nám zaspíváte hymnu. Je vám to jasné? Já, jdeme napít to tam. Tady to nám zaspíváte, vy uchyláku tlustý. Uchyláci jsou tady, šlápli jsme do hovna, šlápli jsme do hovna. Rozmázl se na podržce. Gratuluju, popaste. Zmrdi, zasraný. Já šukám stromy, já šukám větvičky. Já tady mám hovínka. Teďka ti šáhnu na prdel. Demolice. Dům. Apokalypse Silvercento. Žeru hovna! Žeru velký hovna! A vy žerete taky! Žeru hovna! Já žeru fakt velký hovna! Žeru taky sračky! Šukám 4 holky najednou, děkuju moc. No mám velký kozatý, hezký, blondětý, hranatý, kundičky. Lížu jedeně, šukám jedeně, je to nádhera. A vy šukáte pěkný hovno. Pojďte se mnou do mého harému a budete moct šukat také. Budete se mnou do mého harému? Do ano, ať zvedne ruku. Ať zvedne ruku teď. No půjde šukat taky. Já jdeme šukat. A jestli chcete ještě marmeládu na ksicht, tak zvedněte ruku ještě jednou. Zvedněte ruku. A teď se mi postavilo péro! Děkuji moc, postavilo se mi péro! Buzerat je vašou stálcí toho týpka a nikdo nezjistí, že jsem teplej, když spí. Ne, ty buzerante. Teďka lížu kondičky. Jdete si líz. Ale já jsem tě chtěl vojet. Teď tě miluju. Už asi 5 let. Víš co? To už je dávno, když mě šukal do prdele. To je škoda. Šmělý kůř do prdele. Proč mluvíš jako buzerant? Takhle mluvím přece já. Já jsem zapomněl, sorry, je mi líto. Máš malý péro! Doch, díky no. Tvůj to je homos, taky malý pérko. Jo, prdele sráči. Šukám 4 holky a ty šukáš pěkný hovnaté plouši. To je pravda, to jsi mi neřekl, teď mě pozdě. Jo, chtěl jsem ti říct, naše videa jsou minus 2 miliony 400. To je homos, smradlavej homos. Fuj, to se nedá dechat. To se nedá. Sorry, já vím. Musíš na takový sračky smradlavý. Fuj, ty vole, fuj, ty vole.
Už se z toho dávím.